Tak ahoj, já jsem Kristýna, tohle je Jituška. Počkej, Asi vytahuji lžičku. Lžička. tady je skořice, když tak, kdybyste jakože nevěřili. A jakože je někdo chovatý. Ne, já taky nemám. Tady na tom je skořice, jo, jakože. No jasný, ne. Oni to chápou. 3, 2, 1, tak. Já to mám dostatovaný. další. Jo, je to cukr. Cukr, jo? Jo, je to cukr. Tak na lžičku, jo. Jak to padá. No, tak ale počkej. Si tam máme to prostě rozhodnout, co Ale to padá na mě, tak teď. No, nemám rád. No. Teď budeme mít sůl. Počkej. Sůl. Je v takovém hezkém kelímku, jo. Takže, Fuj, ne, já to nedám. na, Týnko, já to nedám. tak sůl, jo. Není to vrchovatý. Bychom šli na záchod, víte. Tak 3, 2, 1. Ne, já nemůžu, ne. Давай. 3, 2, Už to 1. odfouknu. Tak jo, tak jo, tak jo. Ne. Stačí, když to zní jenom jedna. A já s ním ocet. Počkej. Dej mi to. Krávo. Mně se dotaží na jazyk. Nic nemáme. To nemožná, jo. Ani ten džus mi nechutná. To taky ne. Koukej. Prostě ti trojní pití. Ne, ne. Jo, kámo, blbá sůl. Teď jdem na olej. To už bude pocať tenkým. Dobrý, no. Tak jsou byla dobrá. Toto doma neskoušejte. Je to nebezpečný. Olej, jo. Sklenička. Málo. Dobrý! Počkej, co děláš? No, fuj, já to nedám. Je špatně už teď, když to vidím. To je olej, jo. Týnko, Budeme mít masný se poblejeme. Budeme mít Fuj, já se masný pobleju. Počkej, bacha na... Ty krávo, to je olej. Ať to nekape. Ať to nekape. Mně to nekape. Já ti zabiju. Ty blbečku! Ty si to vylejváš, ty si to vylejš, ty to sníš. Fuj, taká mrtka. Tak dělej. 3, 2, 1. Neskoušejte to. Já to zkusím nespolknout, ty si to půjde. Jo.
A kuďte si tenhle čus, je na to opravdu dobrý. Ocet, miláčku. Tak. Co jsem okurka nebo? Jo, jinak tady to je všechno pořád od Dianky. Teďka musíme vzít ocet a pak ji přijít si prášek do pečiva. Všechno ještě od Dianky. Dianko, já tě strašně mám ráda, víš o tom. Do toho aleje to budu lejt. Chuť to smrdí čuchní. Já jsem jak okurka. Okurky se nakládají do octa. Je to ne. Ne. Dianko, love you. Ne. Asi tak. Měli jsme to dát až nakonec. Ten ocet. Ne, tady ty žroutnice. Protože... Ne, já mám hlad. Na ocet. Tak si dej za mě. Dej si i za mě. Jdem na to. Týno! Vem si tu žičku. Tak. Tak 3, 2, 1. Ty krávo. Ty krávo. Je to dobrý. Je to dobrý. Jícuško, nebleč. Takže to je dobrý, jo. Sežere ti to jazyk. Děláš si prdel. Hele jo. Kanibalismus, ale je. Odstav. Jak to máš od té soliny a jak teďka to dáš ten ocet. Týno, nevypij to, teď to budeme potřebovat nejvíc, protože... Ne, to fancy. Naskočí pro kolu. Ne. Ale No teďka... já jdu pro kolu, vydržte. Nejdeš. Taký tam tady jenom. Dělám já tě nenávidím. Ty si mi tu rozžere jazyk. Tak ti fakt sežeru. Jo, a teď ti přijít si prášek, jo? A bude to určitě. Já se do kumbálu bojím. Kam do kumbálu? Proč tam nejdeš? Protože tam jsou boty. Co máme teďka? Ty už si ho jedla, ne? Ten kypřící prášek. Jo. Je dobrý. Víš, co to udělá? No. Dáš si to do pusy a začne ti to v té hubě pěnit. A v krku se ti začne dělat těsto. Přísahám ti bohu. Já myslela, že se udusím. Skočím do trouby a budu... Já pak myslela, že se udusím. A ten kýbl už si připravuju. Protože to bude hodně velká potřeba. Prostě rozdělej to. Dej ho do prostřed. Tak. No a vyleje se to na mě, ne. Pacha. Tady mám, když tak kolu na zapí. To nebude dobrý na ten kypřící prášek. Když zapiješ kolu s kořicí. Přárka. Hej, jsme měli s mentolské a zapít to kolou. No to jo. Boukla hlava, ty vole. Brouku. Nepřijde to... To bude hnusný. Já vím, že to bude. Já už jsem to jakože jedla. Ale to bude hnusný, na to máš olej, sůl, cukr, Ne. ještě ocet. No, tak můžem. Takže, ne, a nevyplní to, nech to v puse. No, super blbá, Ale ne? ne, že to dáš do huby a vyplivneš Ne, to. to je jasný. Zkus to spolknout prostě. No, ty jsi super blbá. No to nejde spolknout. Pak skočím do trouby Dělej. a bude ze mě cukr. Tak 3, 1. Pět ti to už. No. Jen taky teda, no.
Ty jako budeš mít vajíčko. To těsto. Jsi to breče. Nejbej kapesky. Mě se chce breče. Co jsi to viděl? Je Marek. A jeho otázka. Chodila bys se mnou? Já ti to řeknu upřímně, promiň, ale já ne. A já ti to řeknu. Kdybych fakt neměla kluka. Fakt jako kdybych ho fakt neměla. Tak bys s tebou stejně nechodila. Ale nech toho, jo. Ale Nechodila. nech toho. Předtím by to říkala. Jo, co kecáš. A kdyby jsme se jakože fakt poznali. Jako fakt poznali a fakt bychom si jako rozuměli, chápeš, ne? Tak možná. Ale chceš tam vidět to? Já ti nevídám. Ale ne, tak Jdeš. dělej. Jo, ten žebřík je imitace tyče. Jestli ho miluju. Jo, miluju ho hodně. A otázka na Kristýnku, máš mě ráda? Jo, mám tě ráda. A jak a proč? Proč ho máš ráda? Proč jako chápu? Já chápu. No, proč ho máš ráda? Napiš mi to na papír. Vydrž chvilku, já přemýšlím. Jsi hodnej. Hezký. Ne. Dokážeš pomoct a... Tak. No, prostě tě mám ráda. Ještě proto srdčko. Vajíčko. Teďka si musíme kýdnout na hlavu vajíčko. Ne, to makarénu na to. No dítě, ale to musíme s vajíčkem na hlavě. Si děláš pardon. No. Takže. Fajn. Já nedám. Ne, tady to chci já chci tady to světlo. Tamhle je. Neohejbej to, ty tyku. O, počkej, já se toho bojím. Jdem na stranu, ale lidi, když mi tak jdem tancovat. Doby, já tě nenám. Počkej, ale tak čele to zámna. Co? Tohle. Aby to. Tak to. Jo. Aby když tak to vajíčko bylo na tom, ale na tím obracu. Ty bys na tom spala, ne? No právě. 3. Vajíčky, ale to bude bolet, když si to rozbiju po hlavě. Nebude, už jsem to zkoušela. Já jsem to vajíčko i pila. Co když to zadní? Počká se ti rozsvítí. Tak může, no. Vajíčko. Vajíčko. Hlava. Teď. Tak to neudělám. Tak jo, tak teď. Oj, to pečmasta. Já to mám na tričku, že mi ho vybereš. Počkej, že to spadne. Já to mám na ruce. Já si teďka umyju vlasy. No děláš si prdě. No, tak a zatance makarenu, ale ne celou, protože je to dlouhý. Moje hlava. Počkej, šlapu dívačka. Okay.
Zkusím nějak. Počkej. Týdo! Ne, to ještě ne, počkej. Netancovala dlouho. Já nemůžu dělat. Počkej, teďka ne. Mě to nejde s tou rukou. Šáhni mi to si. To lepí. Tome, takže nám lepidlo. Já na to ztratila. Stačí, ne? Hej, jak je to vůbec? Jaká ta žába? Od mamuta. Od Zikyho. Máme si udělat pankáče na hlavě. Ale až tak si první upláchnu hlavu na. Ne právě s tím vajíčkem, to máš pak i dobrý tužidlo. Jestli to pak fuj. Jestli to pak nesundám z té hlavy, tak mi koupíte novou paruku. Tak jsou paruky drahý, hoši? Takže tady je tužidlo. Fuj. Takže nahoru, jo. Takže jdu na to. Počkej. Tužidlo, jo? No, Dejme si tam možná. Už nemáme kadeřnice. Ty já si tam dám 2 kila tužidla. Počkej. To skoro jak by spadla. Jde to? Víš, já potřebuji gel. Ten je tady taky, tak si ho vem. Vydrž, já mám něco bílého na ruce. Co to asi bude? No tužidlo asi ne. No. No, tak si to na hlavu vajíčkem. Tady je gel, jo? Počkej. Dej mi gel. Ty vole, víc toho vzít nemůžeš. Já toho potřebuju hodně, ti říkám. Jo, mě to ani nepůjde. Je taky ne. Víte, z gelu to smrdí. Nemáš záč? Počkej. Je to drží tak jako. Hej, mamutě, ještě nevymřeli. Mohli by, protože takový úkoly by nemuseli jakože dávat, jo. Ty vole, já to ne. To mě nebudu držet nikdy. Já taky nebudu. Teď mám 2 kila vlasů. A moje naušnice. To zdávce mi to drželo, jako. Ty vole. Budeš se muset koupit nový dělá. Stačí tohle. Jo, určitě jo. To jsou všechny úkoly. Pak jsme měli šňupat pepř. Ale to jako dělat. To jako